Zdravím lidi a vítejte u dalšího videa adventního kalendáře vědeckého kladiva, kde já teď každý den vysvětluji nějaký pojem, s kterým se můžete běžně setkávat. A dneska je to, co je to algoritmus. S algoritmem se můžete často setkávat v rámci počítačové vědy. No, pokud jste na YouTube, tak hodně často se můžete s tímhletím slovem setkávat i z úst YouTuberů, který tvrdí, že algoritmus si moc nepřeje. Pravda, že adventnímu kalendáři vědeckého kladiva algoritmus moc nepřeje. Naštěstí vy sdílíte tato videa, takže vám děkuju. Ale slovo algoritmus existovalo dlouho předtím, než byl vytvořen první počítač. Ti z vás, kteří luští Rubikovou kostku, jistě znáte slovo algoritmus právě z toho postupu, jak dostat jednu barvu tam, kam ji chcete. Tady právě mnoho lidí, kteří skládají Rubikovy kostky na rychlost, tak nemají rádi, když se srovnává právě Rubikova kostka s nějakým jako testem inteligence. Je to velice působivé, ale je to naučený algoritmus. Oceňujeme to proto, co to je, a ne proto, co to není. Což mimochodem skákání na lyžích je vlastně také algoritmus. Je to určitá série postupů, které ten skokan musí udělat, proto aby doskočil přesně tak, jak chtěl. Tohle video v žádném případě nemá sloužit k tomu, abyste se z něj naučili programovat, protože jak říkám, algoritmus je mnohem víc než jen programování. Tady jsou vlastnosti, které by měl algoritmus mít, proto aby byl algoritmem. Elementárnost je vlastně to, že máte rozložit problém na co nejmenší prvky a ty vyřešit. Můžeme si tedy představit nějaký algoritmus na uklízení pokoje. Pokud máte velký nepořádek v pokoji, tak to může být docela zastrašující. Z toho důvodu si musíte tento nepořádek rozložit do elementárních částí, do nejjednodušších dalších úkonů, které musíte udělat k tomu, abyste nakonec měli uklizeno v tom pokoji. Takže první z toho může být sebrat oblečení z podlahy, utřít prach, dát věci na místo a tak dále a tak dále. Další vlastností je konečnost. Těchto kroků může být opravdu hodně, ale musí být konečné. Následuje obecnost. Pokud vytvoříme algoritmus na uklízení našeho pokoje, tak by zároveň tento algoritmus měl být aplikovatelný na uklízení pokoje jiného. Determinovanost. Pokud máme dva identické pokoje s identickým nepořádkem a necháme je uklízet podle našeho algoritmu, ideálně tím samým člověkem, tak bychom měli dosáhnout vždy toho samého výsledku. Ty uklizené pokoje by na konci měly vypadat úplně stejně. Determinismus. Každý krok musí být zcela jasně definován. Neměla by být žádná nejistota, co znamená zvednout oblečení z podlahy. Tohle je pravda v obecné řeči naprosto nemožné zařídit, protože každý můžeme interpretovat ta slova jinak. V kódu je to podstatně jednodušší. A výstup by měl být nějaký výsledek, který v našem případě je uklizený pokoj. Algoritmus je tedy postup. Dalo by se tedy i říct, že recept v kuchařce je určitá forma algoritmu, ale tam chybí ta obecnost. Takže když se lidé stěžují na algoritmus, tak si stěžují na tenhle ten postup, který používá YouTube. Pravda, u YouTube je tam ten systém toho machine learning, který je podstatně složitější a není to tak, že by někdo napsal tyhle instrukce. Jsem si naprosto jistý, že do komentářů jste schopni napsat nějaké vaše životní algoritmy. Možná máte algoritmus na to, jak se učit, možná máte algoritmus na nějaký sport, který děláte. Je to prostě o tom, že rozložíte velký problém na malé problémy a následně je systematicky řešíte. Děkuji za vaši pozornost a samozřejmě děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Díky nim existuje tato série. Daniel Dietrich je novým přispívajícím a já mu děkuji. Pokud máte návrhy na další témata, tak prosím do komentářů a jestli jste se naučili něco nového, tak prosím sdílejte toto video. Zatím se mějte a čau. Další videa z této série můžete najít v tomto seznamu a jestli jste zvědaví, koukněte na Zvědátory. Určitě tam budu mít něco o programování a tak.